Čus. Jsem tady zase já, Mr. Shark.cz a vítám vás u další, myslím, že 6 nebo 7 challenge. A prostě u nějaký challenge. Tentokrát jsem si, je to čistý? Dobrý. Tentokrát jsem si pro vás připravil panáka, octa a oleje. Panáka mám hezky tady, podle skleničku. Olej, značku zakryju. Olej mám tady. Tak. Vezmu sedu na to. A ocet, zakryju značku. Ocet mám tady, viny, ocet. Ocet takhle. Čím mám začít? Octem nebo olejem? Dobře, octem. Aspoň ti tady zase nežereš klobásu. Budu nalívat. Zase zabírám svůj rozkrok, ne, sedu na to. Přepálenost sama. To bude velice šuké zní. Ty vole! To jsem si trošku přelil. Nebo polil spíš. No, už se to tolik naloguje to video. Dobrý. Na zdraví. Přesně jakou vodu, prosím tě. Poněkud mě pálí žáha. Catering. Nic a jdu na ten olej. To bude taky zajímavý. Cože? Já si myslím. Tady olej, když dojde, jak tam plavou ty, tak na zdraví. Tak. To bychom měli. No nic tak. Další challenge pro vás nemám. Tak. Čau čau, u dalšího dílu.